Krásný den, dneska si povíme něco o plaveckých způsobech. Dokázali byste je všechny vyjmenovat? Jsou 4, a to motýlek, znak, prsa a kraul. Možná ještě znáte paní Radovou a Čubičku, ale ty na olympiádě nenajdete. Motýlek je koordinačně nejtěžší. Možná to vypadá, že je to makačka, ale pokud ho zvládnete skvěle technicky, tak je to fyzicky stejná dřina jako všechny ostatní způsoby. Nemusíte na něj být kdově jaký kulturista, podívejte se na mě, tyhle párátka se specializovaly na motýlka. U motýlka je extra důležitý, abyste hrudníkem nehrnuli vodu před sebou. Motýlku se jinak říká ještě delfín a to přesně vystihuje ten vlnivý pohyb celého těla. Snaha je udržovat boky pomocí delfínových kopů co nejblíž hladině, abyste si propadlýma bokama nevytvářeli sami sobě odpor. Snažte se nezvedat se pro nádech kolmo ke stropu, ale naopak zůstat jakoby na plocho, jako byste chtěli přeletět celým tělem těsně nad hladinou. Jedině tak poplavete snadno jako delfín a ne těžko jako buldozer. Jen tak pro zajímavost, motýlek je po kraulu druhý nejrychlejší způsob. Znak se plave na zádech, ruce se točí proti sobě jako větrní. Nikde nečekají a znakové nohy kopou střídavý kop, stejně jako při kraulu, jenom na zádech. Říká se, že znak je nejzdravější způsob, protože zatěžuje rovnoměrně celé tělo. Není tam asymetrické dýchání jako při kraulu a nepřetěžuje krční páteř. Technika znaku není tak snadná, jak se na první pohled může zdát, protože dost lidí se neumí správně položit na hladinu. Snažte se udržet za každou cenu ramena, boky a kotníky u hladiny. Důležitý je, abyste nebyli z kopce, abyste nohy netáhli pod ně. Měli byste kopama lehce čeřit vodu. K tomu musíte zapojit břišní svaly, kterýma vytáhnete celé nohy nahoru. Prsa většina lidí umí, nicméně závodní technika se hodně liší od provedení, které vídáme u té většiny. Důvod je ten, že při závodním provedení jsou prsa extrémně dynamický způsob. V podstatě se střídá dynamický záběr rukama, kdy se snažíme dostat se z natažených rukou zpátky do natažených rukou, co nejrychleji to jde. A pak následuje dynamický kop, který je u prsou hlavním hnacím motorem. A nakonec následuje vždycky splývavá fáze. Prsa jsou jediný plavecký způsob, při kterým se každý záběr rozjíždíme z nulové rychlosti. Proto je potřeba dát do každého záběru a každého kopu maximální sílu. A taky proto jsou prsa nejpomalejší způsob ze všech. Věděli jste, že i přesto, že se v Čechách vždycky jako první způsob učili prsa, tak jinde ve světě se děti první učí kraul anebo znak? Je to proto, že paradoxně je kraul a znak pro děti koordinačně snazší. Jediné, co se musí dobře naučit, je potápět obličej a vydechovat do vody. Při kraulu se ruce střídají, ale vždycky se vepředu na pikosekundu vytáhnou do dálky. Nohama kopeme, ale spíš míň než víc a hlavní hnací silou jsou ruce. Dýcháme každý druhý záběr, anebo na třetí záběr, jak vám to víc vyhovuje. Snažte se opět držet ramena, boky a kotníky u hladiny a nelítat ve vodě nahoru a dolů. A můj tip, který je typickým příkladem těžko na cvičišti, lehko na bojišti, snažte se pro zlepšení techniky kraula plavat co nejpomaleji. Při pomalém plavání sice budete mít horší polohu těla, ale za to budete mít víc prostoru koordinačně vnímat všechny části svého těla a dokážete ho líp ovládat. Moje nejoblíbenější způsoby jsou motýlek a kraul.
Motýlek proto, že při tréninku síly dokonale testujete svoje limity. A při tréninku techniky je neuvěřitelně zábavný. A král proto, že se při něm skvěle vyčistí hlava. Vymyslíte spoustu zajímavostí i spoustu blbostí. A jaký plavecký způsob je nejlepší podle vás? Napište mi dolů v komentářích, nezapomeňte dát like a pokud se chcete naučit plavat kraulem, mrkněte na můj kurz plavání online, kde dostanete návod pro úplný začátečníky. Ať to jde!